Tak. Patriku, tak si to stlu mikrofonu Jsem na tu, telefon, chlapři. na WhatsApp. To už jsem udělal. Já mám strašně velkou tu bejsku. Ale Kuba ještě větší. Kuba, kámo. No právě, Kuba. Kuba, kde jsi? Tohle je moje a tohle je Kubovo. Moje, Kubovo. Počkej, Kubo. O, tak nic. Říká tohle, nechci. Kam letím? Počkej, my jsme ty sousedé, Peťo. Počkej. Tady. Ale 15 sekund tam budu mít tu. Peťo, kde jsi, vole? To tu nevidím. Jsem u toho, jak je tam ten časovač. 7, 6, 4, 3, 2, 1, teď. Level up, let's go. To je dobrý. Co z ní tohle? A do mojí skybase. Peťo, to jsem já. Aha, tohle je dolní, tohle je horní patro, a jo. Vylištěné patro. Jsem tu, let's go. A teď se koukejte, jo. Vy se mě teda uvidíte. Nevidíte. Jo, já ho vidím. Počkej, co? Vůbec jsem tě neviděl. Počkej, ty jsi to mě Kámo, střel... Ty, jak To jde vidět. to jde vidět? No. Jak jakože jde vidět? Počkej, nerozbíme bejsku, sorry. bejsku. Kde jsi, Péťo? Oh shit. Počkej, teď nestřílej. Dobře.